Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 64. 63. 32. 39. 34. 57. 14. 50. 29. 43. 62. 79. 65. 71. 76. 4. 12. 30. 67. A číslo 46. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 1, 8, 8, 6 a 7. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.